Takže jo, já vás tady vítám na mapě Hofbergmann tentokrát, jelikož ji hodně hraju v 19, tak jsem se rozhodl vám ji ukázat i tady ve 22. Už jsem ji hrál jednou, hned jak vyšla, ale byly tam furt nějaký drobné chybičky a nedostatky. Tak jelikož mám neplacenou verzi, tak nemám vyšší verzi než 1.0.0.1, která je tak nějak dostupná. Samozřejmě do sponzorů platí autory, tak mám vyšší verzi. Takže některé věci byly opraveny, ale některé věci tady furt ještě nejsou úplně tak, jak bych si přál. Já vám pár pak ukážu, co se mi tady ještě nelíbí a co bych teda si přál, aby tam autoři ještě udělali. Protože jsem na ně zvyklý z 19. A tady to prostě, ježiš, jsem levej, tak mi ty balíky jsou malý. Ale zase se pak s nima přemanipuluje. Takový balík. Nahodíme tady rychle mini balíčky, ono by se tam šlo naházet i ručně, ty jsou fakt trkavý, ale proč když na to máme takovouhle super vlečku s autoloadem, že skládat tyhle balíky, to by byl trest. Tak. Tady naše pole končí, tak tady už asi nebudeme mít nic dalšího. Tak. Tady když se podíváme, tak hraju tuhle mapu celkem 5,5 hodiny. Máme nějaké vytvořené balíky. Něco jsme sklidili, udělali. Finance. Prodal jsem přes polovičku všeho, co jsem dostal do začátku. Koupil jsem něco jiného, no. Prodal jsem i zase nějakou půdu, koupil jsem novou půdu, ale vesměs je to tak, že na ten nejpomalejší režim tady hrajeme druhý den. Já teda žádnou půjčku nemám, ale mám udělanou sklizeň, mají vlastního políčka jednu. Znovu oseto na poli. No a jak vidíte, peněz moc nemáme. Takže jsem opět šel cestou nákupu ty nejlevnější techniky, co se mi tak nějak sem hodila. Tady zrovna tato Proxima, ta byla ve slevě v akci, tak jsem si koupil jen tak pro radost. Normálně bych pro mě šak, protože by byla drahá. Cenu jsou tady výkonnější stroje, ale zase když byla velkou slevou, tak proč ne? No, se podíváme tady na ty prodeje, tak tam jako občas nějaký pěkný věci jsou, jo. A je to taky nebo špatný, jo, ten manipulátor, no ale 52 000, ale počkám si něco většího, mohutnějšího. A uvidíme, tak co skočíš tam, skočil tam, tak já to ještě tady takhle projedu. Nebo si ještě nějaký ty balíky nadělám. A odvezu to víceméně kozám. Tak. Podíváme, nějaký zvířata jsem pořídil, nějaký, až na tam budeme mít. Kozy jsem teda jako koupil všechny, protože jedí jenom trávu, pijou vodu a kozí líko, to je dobrý na ty síry, takže nějaký finance budou. Kravky, tam jsem se krotil, tam jsem koupil jenom 10. No, kuřátka jsem koupil plnej kurník, ale tam je ten stejný problém, teda viděl jsem to hrát
tady ten Hofbergman v nějaký vyšší verzi, asi tak o 5, o 6 verzí, a tam už byly ty klasické palety, které známe jako z 19, tam už byly ty palety na 122 Hz, jo, ale tady ty palety na 25 Hz, to jako musíte dvakrát denně tam chodit vybírat, to se mi ještě jako furt nelíbí. Jo, chápu, že je tady všechno jakože v malým, ale prostě jak to po 25 vajíčkách vám těch 100 slepic jako docela rychle zaplní ten kurník, takže tam jsem viděl, že v nějaký vyšší verzi už je to předělaný na ty staré palety, na ty 120. Já to nenávidím, ty já jsem levej dneska. Ne, no to má ten trigger na love vepředu a když to přejedu, tak ne. Nevadí. Takže. Co všechno máme a nemáme. Tak nechal jsem si ty dva Fendy, ten jeden valníčkový a ten jeden malý, protože na něj jde aspoň naložit čelní nakladač. Takže dva Fendy jsem si nechal, co byly původní. No. Místo toho máme dva Zetory. Počkej, za to bych to mohl zapnout, že? Počkej, já nevím, jestli... Jo... A i to prskátko je dobrý do začátku. Vy to ručně nahážete na valník a potíráte a... Pak už jako, když vyděláme nějaký peníze, tak koupíme nějakou větší list na balíky, no. No, je dobrý, že je nenáročný. Já to ty malý balíky, těch 250 litrů. Když ovšem nejezdíte takhle levě jako já, tak no. Tak počkej, musíš si nějak čekovně nějaký nadjet, jinak to nepůjde. Najdeme vhodnou lajnu, jak to tady na tom políčku bylo původně něco jiného, ale seli jsme to trávou, protože já jsem prodal tu louku obchodu, se mi to zdálo daleko, on je to tam docela dost křivý a kopcovitý, tak jsem říkal, že si louku na trávu uděláme tady, přece jenom pro ty kravky. To bude tady takový to... To je tady takového roštího. Já to tady asi pak přemaluju. Už to nepůjde sekat, ale aspoň to bude nějak vypadat. Tak. Plánuju tam ještě umístit tady na tu mapu dvě stavby, které nejsou v této mapě.
A to výroba krmiva na směsnou a na prasečí, protože tady jsem jako neobjevil žádný. Tak, já myslím, že tady už nic posakání není, nebo je to tak zamaskovaný, že tam nic nevidím. Já jsem tady sekačkou projížděl. Tak, já to vypnu. Vypneme ten stroj. Rambajzovní. A tady by to bylo, ale to nemá asi cen. Tak, hnojím očkou. Tady cisternu s rozmetadlem. Když jsem hledal takovou tu injektář, jsem zjistil, že by s tou injektáří měl užší dosah, než když to rozmetá normálně. To jsem nakonec zavrhl dát za nějakou nástavbu 20 000, aby to ještě zúžilo ten rozsah. Tak to ne. Takže. Tady to takhle. No, to jsme mohli dát. A tady na to, já už to tady stejně zaparkuju. Pozbíráme ještě těch pár balíků, co jsme vyrobili. Ještě vyházím. No, to jsou tak maličký potvory, ze které to bude. Nevadí. Tak doufám, že to tady někde vylož balíky. Vyložit sběrač, jasně. A tam vypnu se. Výborně. No. A z toho vylezu. A ukážeme si, jestli funguje. Jo, balík má 30 kg. 150 litrů je to. Takový malý ten. Vidíme, jestli nám to funguje takhle, když to mi přijde. No, tak by to ještě něco chtělo. Ještě asi vápno to je. Když já nemám na tom vápno, nemám to. Nemám žádný rozmetadlo, no. Na to nemáme peníze. Já jsem koukal nejlevnější rozmetadlo na vápno. Že to... že stojí nějakých... Přišel na vodě v tom balíku. To je jako se mi chce nebo co. Takže budeme muset něco udělat, už to budu moc povápnit. No. Pohnojili jsme tu tou očkou, takže tam je to celkem. Jo, mám zaplý přesný farmáření. Budeme buď odměňováni nebo sankcionováni za to, jak to vedeme. No. Což teda hodně lidí nedoporučuje, ale já jsem si říkal, když už tu mapu hraju po druhý, tak to mám jako něčím zpostřený. Takže takhle jsem si to nechal. No. Tak pojď. Tak pojď. To je háčko, no, že lápno, no. Musím se poradit s tím lápnem nějak. No, tady ty trávy je to jedno, tak nějak. To je ten nos. Ale myslím, že na těch polích, na těch druhých, to bude trošičku chtít taky přivápnit. No. Tak. No. Tak, odvezeme si to.
Vezmeme si pak ten kozám. Vlastně počkej, ještě nějaký balíky jsem nadělala a ještě by se nám jich tam vyšlo. Tak ono to jen tak nebude. Tam také pojedu, co tam naberu, to tam naberu. Uvidíme. To má ten loading až takhle ve špičce, ale když já najedu blízko, jak to člověk spíš kolama. To bych měl tu trávu a se vymáčku. No, ale nevadí. Podívám, jestli něco uvidím z kabinky. Jo, velký špatný uvidím, tak to ne. Křoví je větší než traktor. Tak, co tam spočítám? A jo. Tady už to otočíme. Tady je taková křivoť, ale vypadá to, že naše křivoť. Takže teoreticky tady bych pak postavil tu míchačku asi na to. A to krmivo, no. Ještě uvidím, jak to jde, jak to bude. A potřebujeme někde míchat krmivo pro kravky a pro prasátka, takže. Takže uvidíme, no. Já to ještě vymyslím. Zatím tam nějaký krmivo máme, navesím tam nějaké ty balíky, co tam byly předpřipravený. Takže. Ale prostě až pořídíme toho víc, tak bude samozřejmě větší odběr, takže už si budeme muset vyrábět vlastní nějaký kupování čehokoliv, pak padá stranou. Tak. Já to teda dovezím. Traktoru pěkný. Tady už. No, ten vozejček na tu slámu takový chatrný, jo. Ale. Já jsem hlavně nedal do přepravní polohy. Teď už nebude loadovat balíky, ale oni ani nikde nejsou. Takže. No, Proxima sice slaboučka, ale teď má. Je moderní traktor už. Tak dopravu mám vyplou. Takže. Na prasáka tam vjedu, no, ale jako kabinu je pěkný, jako výhled má to udělaný. To je vidět originál model, no, ne ty prasárny. To někdo přetvoří z nějakého módu. To je jako zase jiná. Tak, doufám, že jsem nechal odejít, no, že nevyvrátím branku. Ale tady ty moje cvičený kozy jsou tam.
jsou tam, aby se nehnul. Tak. Jo, vidíte, tam můj zeturek číslo 2 doplňuje vodu. No a my to tady šoupneme někam tady asi. Někam tady by nám to moc nevadilo. Počkej. Tam, aby nám to moc nevadilo. My tady ještě máme malý trávy, ještě ty velký. Můžeme kozobatel. Koze je to jedno, že jdeme. Tak, já to tady občáhnu. Ale počkej, já to musím vlastně, když to dáme vyložit. Aha, ty vole, to je zajímavě. No, to jsem ani nevěděl, ty. A dobře se to složilo, jako se na druhou stranu, ale. To není špatná až tak tablečka. Ty, já jsem jí pomlouval, že je taková jednoúčelovka, ale to s těma balíkama funguje dobře. Tak, necháme to pro nedostatek místa tady. Tak. No, totiž nic jiného s těma malýma balíkama nefunguje, jo, a ten to je takový set, sekačka a vlečka, takže to jako mě zaujalo po dlouhé době, já jsem tam měl jiný kandidáty na malý balíky, ale já jsem si jako říkal, když to mají udělaný, že to je funkční, tak proč ne. Tak, já si tam zapřáhnu ten taru, se teď kdyby počkáme, až budeme schlám sbírat, anebo trávu. Takže já si tady projedu. Červený. Nám to ladí v barvách. Tak. Drož. No. Máme se, jsme na tom tady. Tak první věc, která mě teda dokonale naštvala. V devatenáctkách máte tady toho sila, tyhle ty bočnice, prostě kliknete tlačítkem, oni zajedou do země. Tady ani náhodou. Já jsem si vzal takový dlouhý vlek, tady jsem se seknul, takovou dobu, než jsem to vyložil, jo, jsem to vycoupal, to je prostě úzký třínápravový vlek tady vytočit, tak jsem říkal, tak milý silo, tebe používat prostě nebudem. To je jako, jak to nemá ty sklopné hrany, tak to jako mi nevyhovuje. Já vím, že někdo teda může říct, používej menší vleky nebo tak, ale ať jsem tam pak tady vyjel tady s tím, jak to není jedna osa nebo tak, tak jsem prostě tady šoupnul moje klasické silo. Jo, který nemá žádný hrany, mám tady teda prasácky hned z kraje hozený a pohodička. Takže tam v tom silu ještě máme nějaký čirok, ale nebudu už do něj nic dávat. Smazat bohužel nejde, takže nahradit ho nešlo. No, ale jako to, že to jako ještě uvažuju, že napíšu,
a stránky, jestli by tam nemohli udělat tady to, aby to prostě šlo, aby to šlo prostě odstranit tady ty kraje, no. Já jsem na to nepřišel, hodinu jsem kolem toho skákal a nepřišel jsem na to, nikde mi tady nic nevyskočilo, jakože, jo, prostě nic jsem nepřišel, kde bych to mohl prostě zmenšit, no, ty. To si myslím, že je jako chyba, no. Teda oni ho použili, dělali ten import z 1900, to tam bylo pěkný, to se mi líbilo, no, ale tím, že to má tyhle obrubníky, tak tomu dali na prdel, no. Plus, jo, ještě tady dodali ty betonky, jakože, no, to jsem prostě, to mě akorát rozčílili, jo, jsem tomu věnoval 2 hodiny, jo, ale já, ty vole, počkej, aha, jak jsem blbej já, no, tady to funguje, ty vole, tak já jsem tady klikal ty 2 hodiny na začátek na ten. A oni ten trigger na to vypnutí těch bočnic dali někam na střed, jo. Ježíš Maria, no to je právě jaký člověk z PlayStation 19. No tak. Ale, tak to je tak pojmení dvě síla, no. Tak autorům se omlouvám, jsem blbej já. Vlastnosti sila zůstaly zachovány, když teda trigger je na místě. Překvapilo to, ale tak ale. Já myslím, že tohle silo sem taky zapadlo, takže jako myslím v pohodě. Tak, podíváme se, jak jsou na tom slapičky. Tak co vy, holky? Jakou tu vodu máte? Uvidíme, co mám. No, voda zde nelze vyložit. To znamená, že mají plno překladů českých. Tak. Šup. No. Naplníme si ještě. No. Dobrý, necháme to tým. Nebo ne, co bych tady jel v nějaký věce a pak velí budko bují tam. Tak. Já už tady halabala. Vydávám ty vejce. Tak kolik mají vody? No, ale tím jednu platičko se mi vyndává 17 kusů, takže ještě ani není plný. Tak. Nastoupíme do kolečka. Tak, je to. Nerva by byla. Nerva by byla. No, jak je to všechno trošku jinak rozmístěný, jo. Tak tím zvyklej, že ty stavby jsou umístěný jinde. Takže občas je tady divočina pro mě něco není. Asi jak hraju milion map, asi tady v tom orientuju. Takže vyvezeme hnůj. A já už vím, že to budu muset střihnout tam přes prasečák. To je nejbližší cesta na hnojí. Tak. Co mě tady třeba zklamalo, že tam máme seník, který bere seno, slámu, ale nebere trávu, jo. To jsem byl taky jako nějaký rozpačitý procent nebere trávu. No.
Chtěl bych, aby brali právo, bohužel. A tady bude mít prasátka, až teda vymyslím tu mašinu na krmivo, a hlavně až vypěstuju nějaký suroviny, aby jsme to krmivo mohli jako taky nějak dělat. Tak. Tady už se nám vrší naše hromádka. Tady. No, vidíš to. A hnojení toho ještě nic není, ale ono, hele, budou ty prasata a tak to bude přibývat, ani nebudeme vědět jak. Tak. Takže se hurá zpátky. Máme se, jak jsou na tom. Ten krvnej den. Myslím, že tam mají dost. Myslím, to bych včera doplňoval. O, se až tak moc nežerou, takže chvilku stačíme, no. Předtím, aby případně neblokoval spam na palety. Tak, na hnůj máme tady oprejskaný. No a na krmení máme krásný nový, ale když se teda podíváme, jak jsou na tom. Voda, sláma, krmivo, krmivo, krmivo doplníme. Jo, tak už máme kolečko naplněný. Tak. Tak, všechno to tam. No. Tak. Co tady pořádně? Pátečka, no. Života. Tak ještě jednou. Minimálně, že jo. Přirazit až ke zdi. No pšenicu. No to tady úplně jedno, jestli jim dáváte ten chicken fat nebo pšenici. Nebo ječmen, nebo čiro. Takže oj, to spokojený slídky. No, tyto vajíčko dáj. Já mám tady nainstalovaný i ten mod, ty VIP zakázky. A tam jsou do budoucna i vajíčka, jo, že musím dodat, takže. Aha, a je plno. No, co se dá dělat, kamaráde, necháš to tady vystavený, to honky nějak budou ubíhat. No, ale já myslím, že obě rádi, že tu něco má. Takže slapičky jsou vyřešeny. Jdeme se teda podívat dále. Se podívat na ty kravky.
stroj. Další stroj je na té velké slepičí farmě, ale který teda nám bude patřit v okamžiku, když si tu farmu koupíme. Takže seník, vepřín, to nic. Tadyhle nádrž na naftu, tak až tam bude docházet palivo, tak jsme doma na dvorku. A to tady projdu. No tak tohle mi udělalo radost, že to jde sklopit. Já jsem tady minule šaškoval 2 hodiny. Ne, prostě člověk to zdá v nepravou chvíli. No, tady náš nejsilnější stroj, dojčvárek. Ten pak máme na... Ale to je kultivátor spojený se sečkou. A ty moje malý stroje, ty by to netáhly, takže... To máme na tyhle ty... Na tyhle ty zásahy. Tak. Tady naše první kravičky. No. Ale jak říkám, mám jenom chvilku, takže holky ne to. Holky ještě nám prostě toho mlíka tady moc nevyrobili. Jo, jsou to mladý kousky. No, takže furt ještě čekáme, až něco bude. Tak. No. No víš, tady se nám přes noc vyspamoval nějaký ten med. Jenže já nevím, jestli ho já unesu. To bude otázka. Unesu tu paletku, nebo nemusí, kolik on má. No, pet, vám. Ty ono, jo, ono to má 640 kilo. No tak dokud. Ale trigger je velký, tak zatím to tam necháme, ale... Já jsem si to tady šoupsem, že bude lepší manipulace. Takže máme nějaký 3 čelíny asi. Tak, tady máme produkce másla. Tady to jo, ložiště je prázdné, jasně. Tak, pojedeme proto. Pojedeme k kozám, ty vyprodukovali nějaký to kozí mlíko. Tak. Tady ty jsem nepořizoval, ty maninky, protože s tím jaký omrca sedím tě. Uvidím, až tady ty budou dojít, že bych jim pak dával mlíko od krav. Tak uvidíme. Ale jak říkám, no, to je takový. Máme tady ty ztračeny naše. Máme jich zatím 10. Hele. No, vám to bude stačit. Já jsem zapomněl, že tady to není jak 1900, tady když jim nasypete, tak to ten poměr veme a zaplní to tu horní, jo. Takže jsem přivez trávu, jestli jsem už se mi nevejde. Ale ona by ta tráva byla pro ně to nejhorší, takže to úplně asi jedno, že se jim tam tráva nevyšla, tady automaticky žerou to nejlepší a... Takže... Tady mi vyběhneme. No a... Tak. No. Vyběhneme ke kořičkám. Tak, pěkně. Já si teda podívám, kolik nadělali tolníka. Půjdeme to mlíko tady si odvést pracovat, teď už se nám dělají ty kozí síry, máme nějaký příjem, protože příjem z těch produktů tady zatím je asi jediný, který máme. Než nám něco vyroste na polích a než mi to
sklidíme. Tak, zkontrolujeme, jak jsme nad tom vodou. Já vezmu si naše vytvůrka. Něco málo jsme vycrcli. No. 847 mlíka. No jo, dobře. Tak, tady máme to. Penda. Koupili jsme mu tu nástavbu. Tu cisternu. No, no to je celkem dobré. Jo. Nic z toho asi nebude. Co měli, to dali. Tady do škloky. Věc. No ale teď nevycházejí holka, tak jedu já. Tam ti je to úplně jedno, že jdu já. Že bych nějak viděl, se víc nedá, no, ale dejme tomu, že nějak jedu. No, kozy máme napůl starý, napůl nový, takže bude to nějaký čas trvat, než ta výroba bude jako úplně tip-top, ale tak jako nemůžeme, že do začátku hned věc naplno. Chce sehnat nějakou trávu nebo seno, je to nejjednodušší. Zvlášť, když tam máte už předpřipravený balíky. Tak, teď mi řeknu, který to bylo nejjednodušší tam zajet. No, asi rovně. Já jak jsem měl tady další pauzu, tak už tady i tady bloudím, jo. Projedu kravínem. To bude asi nejjednodušší. Nebo takhle jsem to dělával. A jo, tady holky krměj. To je paráda, co? Přičerpám. Tady je to vozíku. Čekaj, to máš velký rej, a to nevadí. Jo. Počkej, takhle, takhle. No, já ti tam dostrkám, kdyby jsi chtěl. A... šup.
srovnej se trošku, a tady, no, jo, také zde v práci, tak nevím. Tak, pustíme si tady tu výrobu. Go cheese. Takže aktivovat. No a já. Něco málo to dá. No. Zatím se teda podíváme. Dodej mléko do cheese production. Jenomže ono to bere asi jako normální mléko, protože mi to nezapočítalo vůbec nic. Tak ještě uvidíme. Jo, časem tady máme oves, sláma, čírok, oves, víno, lice. No to teda, to bude po těch ošatkách teda pěkný chyst. Ale jako už jsem měl level 1, to jsem měl čirok. To bylo dobrý, bylo nějaký 3000 litrů čiroku, já jsem ho okrát sklízel. Takže jsem dostal asi 12 000 za 3000 litrů. No. Takže to byl buznis, to se vyplatilo. No. Takže, ten díka šoupnu tadyhle, já ještě s ním zajedu ke krámu. Já tam mám nástavbu, ale nevím, jestli jsem koupil správně, takže nabídku já tady svodepnu. Ale otázka je, já to ještě tady zkusím nakonfigurovat, protože aha, frontend, ano. Je upevňovat čelní nakladače, jasný. A... okay. Ano. Jo. Tak, rozhodně nechci značky, to nemám moc rád. Takže konfigurovat. Tak. No, hledá. Tak nám to vydělá nějakou korunu teda. Mám to teda na automatický prodej, jo. Takže nebudu tam pak vozit 20 litrů toho a 20 toho. Tak. Najdeme před obchod. Já tam mám ten čelní ten nástavec. Takže minulej včerejšek jsem strávil prakticky na koli. Takže jsem se ani nedostal k převozu techniky. No, co jsem potřeboval. No, je otázka, jestli já tam trefím. Tak, jak říkám, no, když to vyšlo někdy v červnu, tak jsem na té mapě udělal hodin dost, no ale přece jenom pak už jsem nehrál 2 měsíce. No ale uvidíme. Ale už si už se jí ztratí. Tak.
teda. Na Králové silnic, nech to samý. Žádní policajti nejsou, tady to můžeme valit. A plných 43. Tak já bych mohl tady z té strany, ale já to projedu obchodem a vyjedu tam z kraje. No, obchod má taky otvírací dobu, takže já když jako většinou dávám spát do 7 hodin, pak zjistím, že mi něco chybí a pod otvírám si o 9. Takže podíváme. Ještě tohle. A pár vidím, no. Tak. Naše díly už jsem teda pro jistotu, kdybych je potřeboval, vyparkoval tadyhle ven, ale nevím, jestli mi to tam tohle to jako jo, ale ještě jsem tam něco pořídil. A tam to není jasný, kam to zapojit. Tak, tohle jo. Tak, a co tohle? Jo, to mi řekni, kam to dá, kam se to připojuje. No. Těší se kačka. A dozadu nejde. A koukám tady dopředu asi jak je. Já to ještě zkusím objet, jestli to třeba ono občas jakože je to z jiné strany, jo, jenom otočen. Se tady člověk to použije, jo. Taky nechce manévrovat. Já jsem nenašel žádný jiný mezinástavek. Co takhle šlo? Ty to nikam? Ne. Nešlo. Ne, řekni, kam se to dá? Já. No je vadí, jo. Tak. A ještě bych potřeboval koupit jednu věc. Já totiž nevím, to tady asi nemám. A to je ten zvedák na Big Backy. Já nevím, jestli nějaký mám. Tak se tady podíváme. No, to tady máme. Mám pak, tady to kulový, člověče, předpravá, příslušenství čelní nakladače. No, si pořídíme tohle. Dovolíme. A si tak
Kombinace, taká, uvidíme. Uvidíme, jak to. Myslím, že nemáme žádné. Koupíme, uvidíme. Já tam totiž mám nějaký bitbagy na farbě. A když už je mám, tak bych taky s nima manipuloval, že? A teď je otázka, jestli nám to bude připojit. No, doufám, že jo. Dá na prdel závaží a baitbag zvednu jak prd. No tak aspoň něco jsme si odvezli. Hold cikačka, cikací lišta tady zůstane. A já už cikačku mám. No, tady je pak obchod, nebudeme prodávat. Buď můžeme tady do dveří nebo do dvora. Ale zatím nemám nic, co bych prodal. A pokud, no nejspíše to budou asi pak jenom ty vajíčka, ale až se nám tam otevře ten odpor na to, no, ten požadavek na dodávku. Je od našich slepiček na shromáždí 3000 vajec. Taky nebude žádná sonda. Tak. Já. Takže vzhůru ko domovu, pak oblídneme naší zahrádku. Počítám, že nejdřív dozraje kukuřice. Protože si pak posečem. Současně teda budu i kráva. No a tu zatím teda budeme pak. Otázka, kde já uskladním tady. Už je. Já ho nechám tady. Tady nikde mám ty bigbagy. Já už tady mám vědro. Jasně. Takže já tady odpojím celý ten čelňák.
zapojíme tu mléčnou nástavbu. Takže to přece jenom budeme potřebovat zase další den. Na mlíčko. To je vypíčil ty vlečky pěkně. No. No. Právě nebojte se, to jezdíme piráty. No, co se dá dělat? Více do díry. A je tak brkle. Co je, já tam mám ty háky, vole, ten ty, vole, jsem je udělal. Nic, takže ještě... musíme konfigurovat. Ale to jsou blatníky, jo. Tak, tady. Takhle. No. Tož. Což teď? No, hele. Super. Tak. Já se musím podívat tady po našem dvoře, jestli my nikde nemáme zahozený ty paletizační bydla. No počkej, vlastně to já můžu tady přehledě majetku, že? Příšlišenských nakladačů. Ne, na balíky a lopata, ty jo. Jajaj. Tak já ještě musím koupit to, ty. No, až budu chtít na ten med. Buď teda koupím něco. Něco s tím. Já nevím vůbec, jestli tamhle ta vlečka, to asi nemá úplnou, to není ta speciální štraumanka. To je ta obyčejná. Ale to hned zkusíme, když ji překonfiguruji. To hned to tam objevím. Ukaž, ty je náš autoload. Konfigurovat. Mačka pryč. Tak. A když to předěláme na palet, tady na platformu. No, tohle to se nemá. No, vidíme. Podíváme se na tom vlastně motě. Teda, motu. Hehe, metu. Taky pletu. To je bajský dehydratace. Tak, medík. Billy Chop, takhle málo, ještě to jde dolů. Ale jak budete zlobit, tak vám tam přidám nějakou konkurenci, nějaký prodejní bod. No. Mrva, močůvka, co my máme? No. Co trávy, co sena, co slámy. Ten se nám tady neukazuje ten čiro v tom silu. Rozumím. No. Tak uvidíme, no. To budeme muset koupit, no. Ten to je jako... Na mlíko takový univerzál, ale... Zacoubat s tím někam, to je horor. No, tady máme, co to je osivo. Jo, hnojivo.
jsem dobrý. No tady je osivo. Super. Ale to je možná jednodušší k tomu nacoubat to, než to, než ty manipulovat. Garážka. Tady máme lapaťu. Lapatu sice malou na 1000 litrů, já tam mám pak no, závaží, ty se hodí vždycky. A víš, ty je 2000 tun, 2 tunový, ty je 2-3, to je dobrý. To malinký. Takže jako to se hodí závažička, jo. Když budeme něco zvedat. Tak jako dobrý, no. Akorát ještě se podívám, jestli k tomu jde něco připíchnout. Máme tady ten. A já ho tady vidím, ty. Ne, to ne. Jo, tady píš afery. To mi bych já potřeboval paletizační vidle. Paletizační vidle. No to budu muset koupit, ne? Bych naložil. Ten bakal to je dobrý, jo. Tím by napíchnul všechno. A to je 2000 litrů. To taky ty je. To bych si vzal nějakou tu. No, no ale to ještě nehoří, jo. Bo ta lopata 3,5, ale to je ideál na nějaký větší objemy, jo. No ale to bych převrátil, ten náš. Takže, důležité je, že příslušenství jde koupit, nemusí se to nějak někde extra stahovat, takže to je paráda. Tak ukáže nám toto silo, když k ním přijde, kolik jim je. Ne, je to lakomý silo, nezdílí informace. Tak. No. No, tady s tím doufám, ale teda jako, že se nepřevrátím. Ale na ten med to půjde, jo, když tomu koupíme správný nástavec. No. Škoda, že už to tady nebylo v základu. A tady je perit, tak to zavřem. Mě to neruší zbytečně, když tam nic není. Takže. Musíme krasojízdu na kole. Ale to je takový prostředek. Jo, jo. A to je jak Ukrajina, no. To je jak ten. Favorit starý. Jo. Tak. Teď já si nejsem jistý, jestli je to doleva nebo doprava. Teď mám tu zahradu. No hele. Vidíme. No, jo. Padá to, že jedu správným směrem. Ne, že jedu dobře, ale jedu správným směrem. Tak. Sousedi bohatí, ale víš to. Tak tady jsem furt tak nějak tajně doufal, že udělají větší branku, jo. To, že sem přidali tenhle ten traktůrek, jo, jakože do základu, tak jsem si říkal, jo, paráda, půjde tam najet, no, tak kdy tam strčí takhle ta špička a to, stejně tak ani tenhle šálek, on se to nezdá, ale on je široký, jo. Takže je to taková divočina, jo, s čím jsem sem věl, ale, to bude taky sranda, jak vidíte, jak mám ten precision farming, jo. Tak ono i tyhle flíčky započítává do hodnocení. Tak já bych to potřeboval tam prostě to povápnit a pohnojit, jo. I když jsou to takový jako garden field, udělaný jako mod de facto takový, jo.
Tak stejně bych to myslel tenhle celý pozemek. Takže tahle kubota prostě normálně vyjede, projede. A to je takový jakože dětský traktůrek. Ale furt hledám vhodný nástroje, který za ní zapřáhnu. No. Jako, tady je takový hezký flíček. A já bych se ještě jako třeba dal skleník nebo něco, jo. Ten by se mi sem vešel, jsem koukal. Ale zásobovat ho vodou a takovým, jako nalévat tam 50 tisíc litrů po 100 litrech, to by jako asi byl velký obraz. Tady, takže teoreticky by tu měla fungovat voda z těch IBC tanků a... Je furt prázdnej, tam nic nazbíralo za vodu. No, takže jako... Nechce se mi tuhle mapu kazit nějakýma dalšíma modama a věcma, no. Ale uvidíme. No, tady naše zázemí. Je, jsme bohatí. Náhradní holínky. Tak, ještě to zalejeme. Já teda tyhle věci mám nastavený na přímý prodej, protože jsem jako ztratil trpělivost s těma mini bedínkama. Jsem tak nějak doufal, že zvýší kapacitu i bedínek. Takže otázka je jako na kolik kilo, aby to jakoby šlo unést, že jo? No. Ale no, třeba běžně v práci beru 50-kilové věci, tam to mám jako součást výkonu povolání. Takže nějak jako... Ne, to je přecvalaký. Takže 50 kilo mi přijde to nějak normální. No. A tady takže prostě co má víc než 30 kilo někde. Plníme. Tak. Takže nejvíc žere vodu tady to víno. Aspoň minule to tak bylo. Že to bylo. To bylo snad na 500 litrů a každý den to těch 500 litrů sežralo teda. Takže. Je, havárie. Blíky se nějak nechtělo najít těžiště. Tak si doplníme vodičku všude. No, paráda. Zapnul jsem tam produkci všeho, takže každý skleník generuje tak nějak všechno, ale jak to říkám, těma paletama tady takový utrpení, že to mám na automatický prodej. Prostě. Takže. No jediný to hroznový víno, až budeme mít ten pětkový VIP order, budeme se dodat do obchodu, no ale to je času dost. Takže to já nechám zatím taky prodávat. Jež, nějaký neklidný balík dneska. Tam to jsem. Dám tady zabít. Nebo ti vyměním tam za druhý. Já jsem si zapomněl, že mám druhý balík zamklej v té boudě. Říkám, tyhle, tady nic není. Tak jsem si koupil další balík. Mám dva balíky a jenom jedné ruce, no.
A jde jako v regálu na v reálu a v regálu naplnit si babelíky a to prostě to zalejte dvouma. Tak. Šup. No, 402, tak ještě jeden. Paráda. Jo, má si v boku díru, on se plní i bokem. Ebelíku. Zázračně. Tak. Šup. Vínečko bílé. Tak to nebudeš lejt, nebo co? Ne. To zaplnili. Jasně, takže ještě jabloně. No, je to taková každodenní fáze. No, jak říkám, je potřeba nějaký drobný vydělat. Když se podívám na prodané produkty, tak ty to máme. Prodané produkty 6200. Pak jsme měli tady příjem ze sklizně a příjem ze zakázek. Takže ostatní částky jsou jenom minusové. Tady jsme svapli ty pole, jsme jedno prodali, druhý koupili. A takže a je to takový hospodářský zvířata, no, právě kozy jsme kupovali. A jak tím jako to jde, no. Žádný další náklady neočekávám. Jediný stroj, co bych potřeboval, je ten rozmetač na vápno. No, uvidíme. Ten ještě koupím. Ještě. Ten koupím ještě příště a jestli to povápníme. Je. Lodička. No. Tak, je hotové, tak ještě tam ty tři dálky. No, jež, nekopej do toho belíku, sakra. Tak, pojď sem ty lumpe. Takže, kámo, některý změny. Říkal, tady ta fontánka pěkná, ale kdyby s ní šlo rovnou nabrat třeba voda jako jsou takový jeci, to nemůže člověk po autorech všechno hned jako já bych tady nějaký drobný ty jako vymyslel nějaký drobný pravno. Má to vodu, vody to má dost, takže tady vedle, tady kolik? Tady chybí 50 litrů. Ještě 50 litrů dáme tady. Je. Sám vedl balík a přímo do pole. Uj. To je pravý. Tak co? I. O, tak vytančí belíku. No. Tak, ještě jedno pole. No, mažeme ze zahrádky. Jo, jako jak říkám, no, jako něco málo to hodí.
A nejsou to... Ježiš, Maria, nebý zázrak. Pojď sem. Co to všechno? Vše plné. Aha. Tak, víc tam mávat už nebudu. Takže ještě bych chtěl vymyslet, jak to tady pohnojit a polápit. Protože mně se každý vlastněný pole započítává do toho přesného farmaře. A v případě, že máte tady špatné hodnoty, takže jsem tady chudnější, nebo co? Tady jsem tady dělal. Ještě byli kusy sankce fungují. Jako, že by tam nebyla voda, není ta voda, ty jo. Ajajaj, tak ještě 50 litrů dodáme. Já nic nevyrostlo. Majitek by žádný nebyl. Tak, no, ježiš, jsem se divoký. Pojď. Rozdí. Natočit. Tady to vidím, to nejdalí. Tak doufám, že se nezakopneme, nikde to nebyli. No. Čekaj, pionýr, čekaj. Šup. Kdyby to dají půl balíku, jasně. Takže já si ho tady odložím. Rád. Zase na příště. No. Jak říkám, no, pro tohle zatím nemám využití. Tak nevím, no. Kam musí tady kolo. My ho neukrad, snad tady nepojede sovětská delegace. My ho nevemu. A tohle já se přesunu teda k těm paletám s tím medem. Teoreticky by to mohlo stačit tady na to. Ten lovníček od čálku. No, chybí mi tady ta výrovna těch krmiv, no. Tady není v základu. Ale... To se dá pořešit. No. Nebuď divoký. Šoupnu tohle, ne? No ale já myslím, že by se to tam tak 4 palety vešly, ne? Takže pak víme nějaký ten čelňák, nějaký ty palety začne jídle a to by mohla zvednout, teda zvládnout ta malá mrška, jo. Já to asi, dělám hned, tě. Tak.
Kolik to jede? 20 km hodině. To je teda. Tady to by šlo jenom 800. Jaký je rozdíl v těch Bergmanových za 17? A my budeme lakomí. Koupíme. Koupíme ty dvě. Nejsou prachy. Zkoušíme, uvidíme. Tady nám to ukázalo, že je to kompatibilní, ale jak si tam zajedeme? Bude výlet. Tady je. Mně se to sice teda dvakrát vysádlo. A tady to jdu chlívkem. Chlívkem, nechlívkem. Tak. Nemám tenhle stroj moc rád. Je to má tu kloubový, mám radši ty smykový. Tak. Co nepotřebujeme, tak tady tam ten bakle čoupneme. Zatím. No, se to nezdálo, to 20 tyčí a teď se projedeme do obchodu. Čas máme. Ničke, jak to vypadalo. Jo, paráda. Doufám, že se nepřevrátím na bodu, bo je do pekla. O, nesmím to tu lidi očekávat. Ano, na plný plyn 20 km hodině. A to lepší než 9. A to naložíme ty medy. Na ty nám to postačí. Těžší věci nevím, no, si to zvedne. Vzhledem k tomu, že to mělo tu ten buklet jenom na to a jenom na 1000 kg, tak asi nic těžšího než tunu by ty nezvedal radši. Mohl bych něco připevnit na prdel, že jo, teoreticky. Tak, ještě, že ta mapa není tak veliká. Já hraju bokem tu NF Marsh 4K a tam se pro všechno jede 20 minut, jo. Vždycky nejlepší nějaká dodávka z rohu do rohu a říkám, ty vole, to se pojedu jak dlouho. No, že tam, že jo, tam jedu 80 a najednou přijde ostrá zatáčka a je to o život. Tak. Ale co jsme toho stihli, jo. Je 9:40, já mám všechno hotovo. Jo, večer. Ví, jo. Tak to snad tu mohli vybrat. Je. Počkej, pracovní rychlost je menší.
Tohle bude zase divoký. No, tohle má taky divočejší ovládání, ale třeba by to mělo taky. Tak. Jo, má to nastavitelnou, výborně. Tak myslím, že to bude funkční. Poloze jsme to nechali, s rohama nahoru. A myslím, že výborně. Takže jdeme odsaď. Takže jsme jenom utráceli, jak tak koukám. Nic jsme ještě nevydělali. Takže já to takhle přidám, ať se nám tam něco málo vyrobí, něco málo prodá. Kolik no, tam to tam tikne za tu hodinku, jestli aspoň ta tisícovka nebo méně. Ale uvidíme. No, jako na tu plávesnici, to je hodně divoký ovládání. Konkrétně tady toho stroje. No, jak to má ten klou vepředu. A neotáčí se jako celý, jako slikáč. Je to takový hodně. Neměl, já jsem tady uhnul. Ne. Ne, dobře. No. Tak, kolem týdne kukuřice už jedu asi po 20. Už jsme doma, už tam budeme. No, uvidíme, kolik nám to vydělá do rána. Ale no, tak nějakých 700 nám to hodilo. Uvidíme, kolik dají ty prodaný kozí síry a takový, kolik to tam naskočí, jestli to dovyrobí. No. Tam bychom měli na ten rozprašovač a to vápno mít, no. Takže já bych ještě zítra jakoby zítřejší den povápnil ty naše políčka. Teď máme zatím jenom pohnojený močkou. No a pak už bychom se těšili na úrodu. Já mám nastaveno co měsíc to 2 dny jakoby. Takže když to má 6 stage, tak 12 dní, no. Tak je to kvůli tomu, aby nám ty krávy udělali nějaký mlíko a ty kozy a ty zahrádky něco vydělali, aby jsme měli nějaký kapitál, no. Když nebudeme mít co kupovat, tak budeme mít co den to měsíc, ale tím jako mám každý co měsíc to 2 dny, jo. Tak. Krasový, hele, já si hlavně vyzkouším, že to zvedne v obyčejnou paletu.
Oho. Tady se vlnuje ta ten tantra textí. To je na ten herbicid. Asi to je dole. Takhle, no. Dobře, jsem vloč. Vidím, jak to má ty dělo. Tisíce litrů to unese, dobrý. Tak. Test byl dokončen. No, počkej, no. Ale dáváš to tam na pytel. Tam pošoupni. O, dobrý. Tak to unese i dvě kuny, jo. Jsem myslel, že to nedává. Nevadí. Takže já jsem mohl koupit teoreticky tady na ty lidpaky, že jo, tady na ten, no, ale jo, tak tomu nedůvěru, jak je to malý stroj, bože, že to nedá, no. No, ale kdo ví, no, já jsem tady s tím moc nejezdil, já jsem to většinou, ty vole, tam je to téma. Jsem to většinou prodal a koupil si něco osvědčeného, co mám v ruce. Protože to je takový mrtvý post. Jak to má ten kloup na předku, tak já to nejsem zvyklý. Jo. Jsem zvyklý, že se otáčí jako dvě strany kol. No a pak, že to, že jo. Se to točí jako smykáč bokem, no a tohle prostě to ovládá zvlášť. Tak, vidíme. Tam se to asi bude muset na ten medík trošku snížit. No, lepší si. Tak, tady vidím plný kulok. Budu muset stejné z boku asi. To začalo pršet, super. Co paletka? To zbořil ještě. A si radši. Radši sloužím trošku. To má díru. Je, no, tyhle, to je ono. To je takový moc divoký a měl. Já nemám teď ten náklon. Já to neodhadnu, ale kabiny, ale musím koukat z boku. No, to je přesně ono. No, kdyby to šlo. A, to co oni? Jo, klepe jak vajíčka, ale. Tam ty vole snad dal ten Zion Belt Sport, ty vole, mi to nemá to, ale ta kurtování. No. Vejš.
Eu sou me dá aula telefone, tá paleta mentiu, ó. O calmo já tá tendo chala aqui, ó. Tô fumando uma lista que tu tinha com chala aqui, coja. Aí, volta. Não se apossou não, filho. Vai ter astroide. Parece que tem pornô. Como é que você tomou aí bacana agora? Ah, você tá na platina com você. Ah, viram. Agora te fixou na fita, eu acho. Když tam dám tu druhou a než do toho rejpnu, bude to celý na tři. Více kolovrátku. To je horší než práci, jo. Tam mám cuk-cuku a tady. Já byl hodný nakládat si ten. A já se mám pomoci. Moc vysoko. Tak, co teď? No. Jakože jo, no. A to ještě jde, no, všichni bylo na tom, bo. Jak na Mecklenburgu, tak na tom, bo. Co hrajou na polipsách ty stěrky, ty vole. Ty to by neuměli, jako hodit si to na prsa, jak já říkám, no, že si to zvednou, aby to na tom sedělo. Přiměřeně, přiměřeně. Jo. A tam. No, no. Ale tak musíme to obnout. Opět leva. Taky divný pozici, ty jo, abych to nevytáhl ven. No, ty jo, to říkám, no. Pejtle. Šoupneme to dopředu teda, no. A já myslím, že teď už vyjedu. No, tak jste viděli, netalentovaného toho multikáře, ale ve skutečnosti mi to jde o chlup lépe v reálu, když primárně moc často nevykládám zboží, ale v rámci profese se k tomu taky dostanu. No, takže co mi? To tady kurtné. Tak.
No, ten sivý šálek to má plný pecky, jo. Dvě palety, 800 kg, a jako myslím, že... Jo. Opatrně. No, tak teď doufám, že tam v té prodejny bude fungovat ten trik. Že si nebudu muset naproti půjčovat ten paleťák. A my to naštěstí blízko u sebe, jo, že jako to jde ještě, ale uvidíme, no. Ale musíme to tady oprobovat, že jo, my si začneme rozčilovat, že to, že něco nejde. Musí nějaký projevit nějakou snahu. Tak. No, jako, ale zase je to nízká vlečka. Myslím, že tam na tu vyšší by to byla daleko větší sranda. A to teda, to vám nepřeju vidět. Říkám, no, tak jako... Tak, co? Jak to vypadá? No, tady tyto v kabinky hned lepší. Akorát si mi ten šálek někam střelí, do nevidím, tak to nevím. Opatrně. Jo. Landinio. A tak má nějaký malý využití tady, no. Malinká farmička. Tak na takovýhle ty divočiny. Co tady vymýšlím. Myslím jako, že to nějaký využití najde. Tak, pomalíme. Ne teda, že bychom jako pozor stopka, ale že by nás to asi převrátilo na boudu. Stříhnout to tady ve 40. Tak. Tak já jsem zvědavý, jestli nám to tam vezme ten pán trojí chodbu. Protože jestli ne, tak tam budeme muset udělat v areálu toho výkupu ten sellpoint. Jako to dělají mnozí hráči této mapy. Protože pak jako se tam nechci hodinu přetahovat, jestli to půjde či nepůjde. Tak, tady zpomalíme. No, jedna hodina, myslel, že do kostela se zvoní je 12. Pomalu. Pane, jděte pomalu, já tady zahybám, tak ať vás tady nezamí. Tak. Tak mám tu jednu special zakázku medu, pane. Pane. Trigger by mi měl vyjít, když k němu nacouvám, tak už by to měl brát skorby. Prodáno. Získali jsme dvě palety medů, 2200. Tak servus, šéfe. Tak dobrý, med jde prodat. Aniž bych s ním musel cvičit. No tak 2000 jsme si udělali. Dobré je to. No, že máme zase 21 000, takže výhle jsme si zaplatili. Paráda. Já myslím, že ten med se vyprodukuje každých 24 hodin zhruba 2000. Takže to je taky takový přilepšení. No. Jako není to moc, ale tak to říká premiér. Korunka k korunce. No.
Slibovací. To já zvládnem. Mladý zemědělec bez dotací. Ten dej se mi nelíbí, jo. Takže přátelé, budeme pomalu končit. Já jenom dojedu na místo. Ještě si ukážeme ty pole, kde nám co roste. Budeme pomalu končit. A budu se tu i orientovat. Paráda. No. Kravičkám tady. Jasně. Roky a vše zlatý. Hezky dělejte mlíčko. Třepeme finance. No. Tohle, tady se nám zaplnila další paleta, jak jsem nechal čas na rychlo. Dobré, to bude dobré. Nějak se uživíme. Tak. No. No, víš to. Je plná. No, je plná. Tak, ještě tady zkontrolujeme, jestli jsme všechno prodali. Goat milk 63, goat cheese 87, jo. To chvilku už dojde i ty to mlíko. No, čekej, podíváme se, co ty zvířata naplodily. Takže. Nějakou močůvku, 46 litrů mlíka, no. Tak to jsou ještě mladý kusy. Jak jsme na tom s vejcama? Nějaký vejce budu muset přendat, než přetočí. A kozy 164 litrů, no. Takže já ještě přemístím nějaký ty vejce. Ať mi to pak nehlásí. V noci, že tam je nedostatek jistá. Zkusíme se proběhnout. No. Kravín, to jsme zatím na desetině kapacitě. Nechám je množit. Tak jak jim to nějak tak půjde. Dokud nevyrábím tu směsnou dávku, tak to nebudu nějak, že bych zvyšoval počty nákupem, nechám jich chvilku. Tak, co holky? O, dio, krmiva dost, zdraví 100%. Ale ty. Takže ještě tady. O, ty. Běhej po tom kolečku. Jo, to chlep, si tě chtěl rovnou přefiknout. Tak to ne. Škoda, že tady není nějaký skládek ani na ty, jo. Tady ty mini palety, jo. Ne, já si tady nechtěl zavírat, jsem chtěl jen přesunout paletu.
To tady jako s těma vejcema, to je furt takový boj. Když co ta mapa vyšla, tak jsem si říkal, ty jo, tam byly v originálu na 120 litrů a tady je to takhle mizerně. A to jim ještě vyčítám, no. Ale jak říkám, jsem viděl nějakou verzi, kde byly ty klasické staré krabice na 120 kusů. No. Protože jako myslím, že vyndávat to tady po 25, no, nevím, no. To mi přijde takový jako dost. Jako 5 kg, no. Dobře. Tak nějaký to jsme uklidnili. Si tady vlezu domů. Šup. No. Sejdeme si hru. Na to nezapomněl zase. A nevypnul to a měl po progresu. I to se stává jako. Tak. A podíváme se na ty políčka, co kde máme. Takže tady sedmička, to máme právě. Tady na trojce máme Čirok, tady už jsme ho měli původně, já jsme ho znovu zasadil. Tady na dvojce máme kukuřici, ta nám bude brzo dozrávat. Tady máme motýle, tady máme řepku a tady máme pšenici, takže tohle to takhle nám patří, pět políček. A já myslím, že u toho takhle zůstaneme, že ani víc kupovat nebudeme. Že to jako. No, první dozraje ta kukuřice. Tady máme připravený kombajn. No, tady máme tady tři včeliny. Nevím, jestli časem ještě dva. Jestli mu držba, no, jestli běhá. Ale tak jako. Dalo by se nějak, no. Takže. Tady máme ty zahrádky. Tady máme ten ovčí. Stáje nebudu asi kupovat, to je takový, to mě neláká vůbec. Koníky nebudou, ale jako vepřín a kraví, prostě slepičky, kozy, no, takže takhle to hospodářství je. Takže jo, přátelé, tak já myslím, že jsme si ukázali všechno. Nakročíno máme. Já to tady znovu si uložím. A uvidíme, co bude příště. Tak já vám děkuji, že jste dokoukali sem, ať už na YouTube nebo na Twitchi. No a příště zase ahoj.